určitě. Pak to musíme umazávat, protože tam se mi to plní. Tak proti nám jde ADCčko a support. To asi půjdou, no. Určitě si uspíš, jo? Než ne. A my je když tak sejmeme zase. My nejsme žádný bohci. Uvidíme. Riven, Queen, Veigar. Vidím proti nám. Kovový Nocturne je s náma. To je legendární skin. Ta-da-ta. Ta-da-ta-ta-ta. A Queen je Rebarboa. Co jmenuje? Rýže. Rýže nevidím. Já Jo, vidím. už ho vidím taky. Rýže, Riven, Veigar, nepřipojeno Queen. Sherwoodská Ashe je tam. Tak proti nám půjde asi Queen a Asha. Mají junglera? Ne. Mají? Nemají. Tak kdo půjde na to, bude mít problémy. Ten jungler tam musí chodit mu pomáhat. Ale musí defendovat jenom, no. Wow! A hraje 5 taky. U nás. Já jsem 4. Chci vytunit do 5 tohohle z toho týpka. Jak tam skáče. Johan. Tohle je bude bolet. Já jdem pomoct junglerovi. Půjdu na průzkum. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Kovový. Velikost není všechno. Nikdy nepodceňuj sílu průzkumnického kodexu. Zrodili se poskoci. Vyzbrojen a připraven. Tam jde Veigar, nahoře, víš, ne? A Queen, dole by Ashe s kým, že to byla? S Queen, jak jsem říkala. Queen. Dobrý, tak už pak. Už ho nedá. Rita. Nahoře je Queen teda. Městě. Tady je Shoes. Bacha, střílí ty rychlý. Já vidím! Čili říkám, jestli to viděl. Jsem ho nemůžu dát oslepení, protože jsem na ní neměl. Lol. Mám ho? Nemám. Skoro. Skoro jsme ho měli. Ale ona utekla, jsem už nemohl vystřelit jednou. A proč do mě švěc? No jí dám. Nedáš. Tati, pozor! Ty vole, kdo mě zabil? Oskoci. Skurvysyni.
Ti ne... Ty mě nasrali teda. Já. A jdem hned do... Fakt. Spojenec byl Už můžu trávit. A dobrý, zabili jsme sviňuchu. Ty máš colik, já mám 1-1-0. Já mám 0-1. Musíme zabít ty poskoky taky. Pozor, už se zamportujou. To se bude hodně velký váhu. Nebude. Musíme od nich dál prchat, protože Riven je na blízkách hrát Ešus, no. Fuck. Taky málo má. Stejně, stejně. To spíš ten Ešus nám dá problém. To je na dálku. Au. Au. Paráda. Já mám 1-1-1. Nelaky. A se musíme backnout a koupit si rozklad. Mám to seru, já jdu pro rozklad. Ok, pohoda. Aby jsem měl obranu, kdyby náhodou mě asi napadli. Už tam běžím. A jsem daleko. Jak to, že ona už má ten, jak se jmenuje, ten, Co má? ty jama už má. No tak nás zabila dvakrát, ne? No jasně, nás dvakrát zabila, tak si to vytunila. 840, nebo kolik stojí? Kolik stojí? Já měl taky 800 už. Já nemám si schopnosti, že jsem si koupil rozklad prvně. Oni nemají junglera, tak se nemusíme bát, že to někdo jen tak půjde. No, Asi sem půjde, ale... Pozor. tak to. Ne. Lol, já jsem... Paráda! Hezký. nekaženo. Tak jo. Jak to, že mi nedalo dvojzářez? Tak si dostal překažení. Cože? Dostal si překaženo místo dvojzáře. Jo, takhle. A překaženo to je, že dáš týmu 300. Dám víc, jo, než za dvojzářez. Dám týmu to- víc, prostě. Týmu bys dáš 300. A kdyby si dal ty dvojzáře, tak dostaneš asi jenom 200 pádio. Tak to je pohoda, to je lepší týmu. Že znám pomoct. Takže jo, to je lepší tohle překaženou. Jo, taky. No už mám 1055. Která mám 1, 2, 3. Jestli chci dostat esko, tak takhle to nepůjde. Nechoď tam! Já vím, já jsem... Tak proč tam chodí takhle blízko? Pojď ke mně. Dostala oslepý, Riven. Bacha na Riven, nesmí se k nám dostat. Jenže ona tě zastaví Ešus, vole. Pojď. Než pecku, vole, kráčmero. Tak přijde Riven. Jdem na ně? A nemám nic teď. Mám bacha má ty rychlý svině. Ale, aj,
Každou se nikdy zabít. Pach, já už ti nepomoc, vy. Už běžím. Ty vole, tak Já jsem byl daleko. já vím. Promiň. To nebylo na tebe. To bylo na mě, ty Ta vole. chyba. Já to byl daleko. Ty se nedeš, že za ní půjdeš hned. Ty jsi šel na tu a já myslím, že jdeš na tu druhou. Já myslím, že ta ještě tam zůstane. No. Vyzbrojen a připraven. Dostala pecku ještě zase. Ještě trošku píchy, třeba by si To poškodil. nevím. Průzkum. Tak si ji poškodil. Já musím pryč, protože mám... Ty. Ano. Pojď na ní. Pojď. Běžím. Ona je moc rychlá. Hej, nestaď Není. dobře ty. Ne, na mě je moc rychlá, jsem moc pomalej za týma. Tady máš malý trč. Ale i když jo, já vlastně dvojitý V nemám, no, to jsi chtěl říct, i když máš dvojitý V, já ho nemám, já mám 6 úrovně, že jsem si nedal dvojitý V. Au. Jen bouchněte. Já jdu back. Tak. Na tvůj rozkaz. Když půjde Vega, ji otrávím, to je jedno. Jo, Nemusel z tohle. Zabije věž, ne? Spojenec já jsem zabit. Že píču. to byla věž. Že to byla věž. Jo, zabila. Věž. Jo. Hmm. Na průzkum. Mají tady Vardu? O, 2, 1, nezničím portál ještě. Ano, pane. Hele, jak to... A... Šapu! Mami, ale jsem mrtvej! Hezký, jdu se... Ale jsem mrtvej! Zabila mě! Přesvědě. Vyzbrojen a připraven. Zpátky. Já už tam běžím, ale ještě se tam dřív a Riven taky než já. Ale já už tam půjdu taky. Půjdu na průzkum. Já mám 3-5 do hajzlu. Chodíš tak? Mém bouchni kráčíme robot. No víš, že ještě jednou bouchni. A zabil jsem si jednu! Zabij si druhou! Podařilo se ti zabít nepřítele. Když za ní! To je dobře, ty! Ale mě zpomalila. To bylo dobrý, ale jak jsi za ní jel? jako žralok. Už to... Tady máš. Plivni na ní. Kurva, ještě ne, jo, to je svině. Proč jsi čekala? No, 6, 3, 4. A si provodu, než tam doběhnu. Smažíš nožičkama. Ty vole.
Tam jdu, jo. Už běžím, No. už jsem tady. Jo. Aj fajn. No, Tati, no tati. Já se přes ty malinky nemůžu mrtky dostat. já vidím. Já se snažím, ale... Už jsem mrtvej. Moji mi dali obě dvě svině. Jsou tady houby asi, křáč. To nemůžu takhle hrát. Nevedě na houby! Máš tam dvě křáčí nebo jednu? Já vím, ale jaký to mám dostat? Ježíš, tak... Prchej, že dostáváš, prchej před ní. Na k houbě. Co ti řekne, že jo? Já vím! A už tam běžím. Mám 3-6 do hajzlu. Já mám 6-4-4. No. Aspoň, že ty máš lepší skoro. A už tam letí zase. Já nemám teleport! Já Dělej, běž tam! Týmo, mazej! No, teď. Dobře mi. To je one chop. Houbu do toho taky. Pojď na ně hned přijet na ně a hned budou zase dvě. Zabij! To je mrtvá. Ale já nesmím. Já jsem jí otrávil. Lepší Vyjasnění. No a ty je mad, no. Pojď. Pojď jí zabít. Padla na mý houbu. To je ončo. Takhle to musíme hrát. V klidu. Nemáme tady hráče. Pojď na drak. Rýže! Ano, takhle. Proč jsi jenom děláš? Dobře. Nice, jsme 5-7 asi. Pojď zničit to, věš, tati. Jo. Jsi říká první na draka. A jo, já se potom beknu a pojďme na draka. Jo. Já jsem nestačil oslepit. Krávu. A bouchnu. Já si vytuním. Tak že bouchneš, krávo, ještě tam máš jednou. Pozor, Rejže na tebe šede! Rejže! Já vidím, ale... Musíš utíct. Jde utíct přes houbu. On bouchne. No, to je lepší. A druhá houba. Třetí houba. Uteč! Už jsem tu. Máme věž a pak dáme draka. Fuj, ty král. Spojenec byl zabit. Nezastavitelný. Takže jo. Dobře ty. Sakra.
Já zase nemám život žádný. 3, 2, 1. Jdi. Už jsem mrtvej. Jo. Už jsem mrtvej, jsem čurák za tu. Proč zase jí tak rvu do té krávy? Jo! Dominance. Překaženo. Proč já debil lezu jim do té náruče, vole? Proč jich si zajít za každou cenu? Vždyť jsem debil. Já taky. Ty vole, musím hrát za týma, musím hrát ze zdálky. No, musím tam asi běžet. Bouchla, Já že jsem tam bouchla začala. ta kráva. Ale teď nás bouřají věž, ty vole, místo aby mi tak by nám jí dali, no, to je prdel. Nezničí. No, zničili už, že má prdeli. Tati, chybá se člověk. Ale jo, Já mám si nemůžeme hned po nich tak takhle výjíždět. Musíme postupně, no, zničil nám houbu? Houbu zničil. Tati? No, já jsem tady. Tati? Já jsem tady. Já tě ale neslyšel. No, tak já jsem tady stále. No, už jsem mrtvej zase. No, to víš, že jo, 878. Štří na nás jdou. To fakt? No. Ale co tu dělá rejže? No, rejže, pomáhají jim, dobije to botem, všechno dobijou. Hotovo, kill, hotovo, konec. Chápeš, oni budou dobíjet místo midem, tak botem, to je jedno. Čím to vezmou, přece. Musíme. Vybíjí. No, už běžím, ale Jich zavíčí nebo za to, že jsem tam. Nice. já jsem do ní taky střílel, ale už dlouho vyšla. Ale pozor, jde na nás možná ten. Hop, Veigar. Jdu dozadu. Pompe, to, bo přes hubu. Díky. Není zač a jdeme do věže, kurva už. Nebo na draka ještě může mít. Ne, první tu věž. Pojďme. A, No jo, tak si to... Kam dáváš? Já dávám do druhýho. já dost. Co babi? Ahoj babi. Marek je u sebe. Ahoj, babi. Piva se mě to bere. Jdem na drak. A jdu radši tady, jestli tady nikdo není. Hádám houbu sem. Pekelný draka, ten je dobrý. Ano, prdele. Co? Víš, že tady děláme draka. Je tam houba. Dobrý. Ano, pane. Jo, jdeme mě 3. Počkejte chvilku, mohli se počkat chvilku. To nejlek. Já jsem nechtěla. Pojď mě. Vaše věž byla zničena. Ty, hajslet! Ten šírá. Legendární. Děkuju. A do prdele, daj ti záda. Dobrý. Už běžím. Pardon. Teleport. A, dobrý, pohra. Je mrtvej. Já myslel, že se teleportne. Já jsem ho zabil. Dík.
Ty jsi ho načnul a já ho dorazím. Pohodě. Já dávám před ty tvý teleporty, dávám houby. Jo. Já dám sem radši Vardu. Dobrý. A budu chvilku tady na botu a pak budu pak buď mě zabiju nebo se beknu. No to si ty, já jsem salek, že na mě jde někdo. Pozor, pryč. Já vím, já jsem tam kravinu. Já jdu back. No, já ti budu Dobro. něco. Teď bouchnout tam nepředu. Pak se vrátím. Kde jsi tady? No, Pojď na Vardu, uvidíme. Už tam letím. a dopr. Ať jsem Popálil poškodil. se jenom. Fakt. No, tak do prdele lepší. Mám tě. Ty, Nepřítele. A se nechám zabít od červený. pojď tam šanci, nejsou ty No jo, musíme prvně zničit malinký. Tak. Šanci máme. To. Váš tým zničil dešť. Ty máš diamant? Jo. Já jen sekiru. To nebudu. Bacha. Pojď. Už jsem dead. Veigar mě zabil. Au, já nemusíš ho zabíjet. Oni tě zabijou tě, nebo jdou na tebe tří. Tam nemáš houby v křáči. Tam Ale nemáš houby. Jo, aspoň že to. Nepřítel byl a co ty děláš? Jsem říkal, že jdu na tebe tří. Ještě kousek. Bomba. Ale dobrý, máš tam dobrý tunely teda, dole jsou je fialový teda. A já jdu midem chvilku. překaženo. Vyjde do 3, jo, to je bláze. Už je mrtvá, to je jasný. A na ní použiju rutinu. Zabit. Raz, dva. Jo, yes! Dva jsem zabil! Sice mě zabil, ale dva jsem zabil, svině. Pojď do ní! Pojď do ní! Nedáte, pozor na mě, tady čáč je! Kde? No Rejže tam byl, no někdo tam byl. Tam, Proč byl, ty svině? tam se někdo tak se portovali, nebo já nevím. Kurva! To je ta varta. Ale to dělalo jako Rejže, jako to dělalo celý ten kruh kolem, taky modrej. To dělá ta varta, tak Dobře, si můžeš koupit. dobro, já to neznám, tohle. Já tam běžím, ale já tam budu za nějakou dobu. Pozor! Yes! Ty sero. Když si tu věž, ani můžem Už zničit. tam běžím. Už mažu. Ale! Nepřítel byl zabit.
Počkej, a hraj skoro. Jen bouchněte, volové. To je ono. Už jsem dead. Tak. No mě zastaví tam ten první tam. Ne. Jo, ty jsou rychlí, co? Kurva. Co? Tam má rychlý ty. No jo, ale když na ně jdou 3, že jo? Určitě oni ještě bouchnou. Ne. Už bouchne vlastně. Já byl posledně spadný před mě. Oni to budou midem všichni, no. Do prdele. Já se teleportuju na bod, já mě seru. Rozmrdám věž tady dole. 21 vteřin, no, to je ještě málo. Pinčlíci už jim do ní jdou. Já jsem mu sám draka. Oni dávají barva. Ne. Teďka. Já jen rozmrdám dole věžu. Honem. Eva baru. A já zkusím rozmrdat inhibitor. Yes! Nepřítel byl zabijen. Yes! Co? Nice! Good job. Ale Zničil inhibitor. Podařilo Jo. se zabít nepřítele. Než jsem inhibitor dole. Budu velký. Není. Jsem společnými silama a hraj. Já jdu na mid zase teda. Alola Baron. Ano, pane. Já jdu na midu. Zničit další věž. Tohle budeš. Váš tým zničil věž. Aha, mi jde na Baron. Tam. Už jdou tady, už jdou na mě. Běžte na barona, já je tady pozdržím. Pojďte po mně. Ahoj. To když jen bouchněte. Jestli je to s baronem. Nice. Mami! O, zabili mě! Ale jednu jsem zabil. Podařilo se ti zabít nepřítele. Ano, mám 14, 11, 12. Ty máš zachránci. Přetaženo. Zachránila mě strach. Tady mají dole inhibitor zničený, tak tam budou velký. Půjdu na průzkum. Já běžím. Co mi to dovolí. A já půjdu na to. Ještě chvilku. Protáhl jsem bot, teď protáhnu top. Jo. Kdybyste nestíhali, tak já se beknu zpátky. Vlastně mi. Nepřítel byl Jo, sakra spal. Ty vole všichni vyžírají. vyjasnění. Na tvůj rozkaz.
Jo, dobrý, už jsem se ale, že mi zase včera. Už to beru. Už to beru. Pás. A když mě zabijou, tak já vkladu tady vejce. Ne, proč mě vyžíráš? Vyžírat tak často, to není možné. Další věžu jsem dal. Hezky tati tam. Zničil věž. Tvůj tým zničil inhibitor. To víš jo, jdem do věže a inhibitoru dalšího. Thunders, Emperor, Golden. Audi. Další inhibitor dělám. Inhibitor vařím. Spojenec byl zabit. No, Tvůj tým zničil inhibitor. Zničil věž. no, Jerzy. Mám jí, Okay. svini, ale zabila mě, Riven. Mám dvojku. No, druhou věž. Yes, a už jenom mají ten Nexus. No, ale stejně nám. Co stejnak? Nás ještě můžou dát, ještě si Ale můžou. jo, teleport se tam portnu. Já jsem Mám tam houbu ještě. Můžu na houbu se portnout. Tak, Jestli nebuchne na jako šampiona, nebuchne. Ne, já bych tam mohl, já jsem mohl. Teď jsem mrtvý já momentálně. Ale buchne, bum! Jen buchní krávo, Riven. Rek'Sai go. Až goutovat. Tak jdem. Backdoor X mě! Střel mi tě! Spojenec Ty vole! nepřátelský dvojzářez. Na tvůj rozkaz! Nepřítel byl zabit. Já věděl, že jsem měl počkat. Tak chceš, že mě zabili během 2 střel, ty vole! Co? Během 2 střel mě zabili 2x, 3 a byl jsem mrtvý. Cik, dobře, Nocturne. Oh shit! Rozmrdejte to! Už mají problém, mají problém. Ale ten je dobrý, ten malinký cipísek, Veigar. How about the magic? Ne, počkej, počkej. Bounce? No, you don't! Je. Puste. Já si budu šetřit telefon. Půjdu na průzkum! Máme draka? Ale už jsou tam červený, pozor. Jdou na draka červený. Dali tam vardu. Já se tady schovám. Tohle je A spadl si do toho. Chceme ho? Jdem na něj, pojď tati. To je starý, jo.
Vidíš, já říkal, že se může něco posrat. A nemůže, já se jdu beknout. Pohoda. Hned se neposere, tam Rexa je nahoře. Koukám. Nepřítel byl zabit. Ani ona se jí nemůže posrát. Pardon, já už jsem tady tak. Pohodě, oni bouchnou, volové. Já už jsem tady, já už jsem tady drtím. Help! Mám tě, hajzle. Překaženo. Tady pardon. Já nemám teleport. Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven. Já hořím pěkně. Jo, nikdo si nebyl tam. A do prdele. Je tam Varda? Sorry. Jo, je tam Varda. Já jdu tady z Ahry. No, ne, znič mi inhibitor, prosím. Díky. Prdele, můj tu taky. Nedáte, že? Nemůžeme, že tam to. Je škoda. Ale Dobře. Bouchneš, vole. tak, inhibitor má tak. Já budu backdoor. Mám dvojku! Chcipni, jo! Mám dvojku! Dejte to! Yes! Jsou 3 mrtví! Jak ty sejmu ta krávu? Jdi do toho, ne! Pak tě zabije. Tam je. Jas! Chceš bojovat? Tak pojď, ne? 7 vteřin a můžu tam portnout. Hoď tam Vardu. Tak to zní, tělo tam hoď Vardu. ESO. Já, ale hodil jsem tam Vardu. Ty vole, ty mě se dali hned. Ty krávo, já sejmu 3. Já mám 20, 15, 15, já mám. Potřebuji větší poškození. Větší poškození a život zároveň. To už jenom život. Já mám 80 kritických zásah, já mám. Vidíš kritický zásah. Ten jsem si koupil já teď. Rychlost útoku by byla božská. Já mám 1,95 rychlost útoku. Vidíme teď, já mám 180. Letí šíp, pozor, letí šíp! Já mám 1,86. Na spavnu nikdo nebyl, já mám 1,95, mám rychlost. Krás, děláš prdel. Jo, a hry ta viděl backdoor. Zadní vrátka dělá. Já to vidím. Go, go, go. Musíte běžet, holky. Vyzbrojen a připraven. Jsem si to nepádnu. Už do to jdou. Ale to pásky zbytečně. O já! Jo, jo. Paráda. To byla hra dlouhá, teď už si nedám, až jdeš tak večer. Teď No, mám taky už dosti. Hráli dost dlouho, ne? Hráli, no. Hráli, až se obehráli. Jo! Yes! Jsem...
Esko, jsem Esko. Já taky. A já mám ten žeton. Esko a mám 5. Úlomek. Truhlu nemám, ale úlomek mám. Já mám zase ten žeton, takže už potřebuji zase jenom S minus, že jo? No, tak to bude těžký překonat 17, 15, 20. Kolik jsem dal damage? Kdo dal z nás největší poškození? Cože? Já nevím. Kdo z nás udělal největší poškození? Udělané poškození čempionů. Jak, Ta Ashe udělal nejvíc. jak to poznáš? A pak ty jsi udělal. Jak to poznáš? Dej graf, máš tam přehled, tabulka a graf nahoře. Jo, graf teda. Klikni na graf a pak se tam dej udělané poškození. Udělené v poškození šampionu? Jo, Jo, já jsem byl druhý, člověče. já byl potom 3. Jo. Ale ta Ashe má hodně. Hele, ty seš první v zabití šampionu. Nekecej. No Máš jo. 20. Mám 20. No jo, ale smrti taky jsem dost vepředu. No, tak se podívej A na mě. asistenci mám taky dobrou, ale ty máš nejlepší asistenci zase. Fakt? No, Tak ale určitě. to nic neznamená. Největší multizářezy, to máš ty. A my máme stejně. Aha. Udělané, co tu mám dál? Získaných zlatáků zničených věží, to máš ty nejvíc, úplně ze všech. 4. Jo, takhle. Zabitých poskoků, ty král, ta Ashe. Hm. Ta si jela trošku jiný závoj. Zničený inhibitory mám já, 2. Čas strávený mrtev. Ty seš první. Ty seš první. Ne, první je Ashe. Ve zlaťákách jsem první. A čas strávený mrtev. Kde to je? Ostatní, když se jdeš dolů. Já ještě potím. Aha, takhle. No jo, jsem měl hodně. Úroveň šampiona. Ty máš taky nejvíc? Ne. Ne. Až. To je jedno. No, opravdu. Paráda. Nice. 5 týmů. Teď já můžu si udělat specialite zase, další určitě. A runy. Já. Brnění. Yes. Ale potřebuji 500 modré esence. Kurva. Paráda. Síla. Potřebuji ještě jeden žeton a pak